Poď. Aspoň. Hop.
Ešte. Tak, mám po tréninku. Teďka po tréninku klasika. Rýžová krupice. Gramů rýžové krupice. Přiměřeně. Vodu. Není to instantní rýžová kaše, je to rýžová krupice, takže se to musí vařit. Mikrovlnce. Takže. Máme to na 4 minuty. Máš sír? Chceš si to vzít? Všechno ne. Vaříš. A do pusinky. A to bylo? Mňam, mňam, mňam. Chci zkusit? Mámka duší. Tak, a to si teď dáme ohřát, jo? Mám tortu. Tak, mám to uvařené. Tam dáme 25 gramů CFMK na váhu. Přibližně a 25 gramů hydra. Takže zase půl na půl, aby to nebylo tak rychle ty bílkoviny, aby to bylo část z CFMK. Část toho hydra vlastně, které žaludek ani nemusí trávit. Ale kdyby to bylo jenom hydro, tak by to bylo moc rychle. A zamícháme. Takže po tréninku je to nějakých 80 gramů sacharidů z rýže a 45 gramů sacharidu bílkovin, 45 gramů bílkovin. To je moje vždycky po tréninku tohle. A hotovo.